Navštívili jsme s naší kamerou bowling bar na zimním stadionu v Tachově, kde v sobotu 13. února proběhl valentýnský turnaj dvojic v bowlingu. Turnaj se jmenuje valentýnský turnaj, ale jelikož se nám přihlásili i chlapi, kteří neměli své partnerky, takže jsme to museli rozdělit na valentýnský a chlapský turnaj. Dneska tady máme 21 párů, což je teda jakoby výborný. Z toho 14 je smíšených a 7 je teda jenom chlapi. Překvapením pro zúčastněné byl hlavně speciální systém turnaje, který hru velmi zpestřil. Protože je to turnaj dvojic, takže prostě nehraje každý za sebe, ale za tu dvojici. Takže první hodí a druhý dohodí. A pak se to takhle střídá. Jo, tenhle systém je suprový, já ho znám ho z dřívějška a je to turnaj dvojic, takže je to k tomu adekvátně postavený. Je to valentýnský, takže je to opravdu o tom, že jeden s druhým souzní. A nikdo nemůže říct, že některá dvojice je lepší o mnoho než ty ostatní. Tento způsob hry je vynikající pro každého. Já si myslím, že lidi jsou asi spokojení. Další specialitou bylo předávání cen. To bude pro ně překvapení, že ty ceny budou losované. Takže i ten, kdo bude poslední, si může vylosovat první místo. Cen bylo velké množství a byly připraveny pro všechny zúčastněné. Hlavní cena je wellness pobyt na 2 dny pro smíšený pár a pro chlapy 2 velikánský salámy 2metrový. Bowling bar pořádá velké množství bowlingových turnajů, které se pravidelně opakují a díky tomu, kolik přišlo na valentýnský turnaj hráčů, se jistě za rok zopakuje i ten. Určitě plánujeme další ročník a u nás je to tak, že každý měsíc máme nějaký turnaj. Buď je to jednotlivců, nebo firem, anebo dvojic, anebo třeba týmu trojic, čtveric. To, co se vždycky na konci toho turnaje se domluvíme, co oni chtějí udělat příští měsíc. Takže plánujeme 27. března další turnaj. Na ten může přijít opravdu každý, je to totiž turnaj jednotlivců. Jako kamarádi a přátelé sem chodíme rádi. Za prvé tady ta hala a tady ten bowling je nekuřácký, vyhovuje nám to hodně. Chodíme na všechny turnaje, pokud nám to dovolí čas a jako jsme vždycky spokojení. Ivetka to báječně vždycky zorganizuje, takže fakt jsme spokojení. Je tady dobrá parta. Bowling však není jediný druh sportu, ve kterém bowling bar pořádá turnaje. Ještě v únoru plánujeme turnaj ve fotbalku a do budoucnosti i turnaj v šipkách, kombinovaný fotbálek a šipky.